Slíbil jsem vám video, ve kterém vám řeknu, kolik jsem vydělal v roce 2022. A to nejenom, co se týče příjmu z YouTube, ale celkově. Tak se pojďme na ten rok 2022 finančně podívat. Čus, já jsem Kuba Šindelář a vítám vás u novýho videa. Já jsem loni, někdy touhle dobou, myslím, že to byl únor, udělal video o tom, kolik jsem vydělal za první 3 měsíce na YouTube, respektive první 3 měsíce, kdy jsem měl monetizaci. Hele, to natáčení na YouTube, to ti něco vydělává? Pokud by vás to video zajímalo, tak ho najdete tady nebo v popisku, ale dneska nebo tohle video nebude jenom o příjmech z YouTube. Řekl jsem si, že vám řeknu, kolik jsem vydělal napříč všemi zdroji, který vlastně mám nebo jsem měl. A ona většina z nich pokračuje v tomhle roce. Takže jsem vzal veškerý příjmy, prosekal to na několik částí, na několik právě jako zdrojů, odkud ten příjem pramení. A na tyhle ty věci se dneska společně podíváme a potom si řekneme teda nějakou tu celkovou částku. A to video nedělám z toho důvodu, že bych se chtěl nějak vychloubat, protože některým z vás to třeba potom přijde úplně směšný, ale spíš z toho důvodu, že možná některý z vás mají třeba trošku jako zkreslený představy o tom, kolik já, anebo obecně člověk, který natáčí na YouTube a k tomu třeba ještě fotí a natáčí a tak dále, tak si třeba může vydělat. A já neříkám, že to, jak to mám já, tak to mají všichni. Berte to fakt vyloženě jenom jako ten můj pohled, tu moji realitu, ale ostatní to můžou mít jinak. Ale třeba to někomu pomůže v tom se rozhodnout, jestli se touhle cestou chce vydat, a nebo si řekne absolutně ne. Tak pojďme hnedka na první zdroj, kterým jsou samozřejmě zakázky. Já jsem si to připravil do telefonu, samozřejmě to všechno takhle z hlavě nenosím. A prvním zdrojem příjmu jsou zakázky, to znamená focení, natáčení, střih videa. A v drtivé většině případů jsou to zakázky, které jsem měl třeba ve spolupráci se studiem Zero Limits, s kterýma spolupracuju a se kterýma zároveň teda máme i společný Hero Hero. Takže jestli chcete vidět nějaký bonusový obsah, třeba z podcastu Nuly sobě, nebo mít nějaký jako navíc tutoriály, presety a tak dále, tak v popisku videa samozřejmě najdete link a můžete tam tohle všechno najít. No ale pak byly samozřejmě nějaké další zakázky, ale to nejvíc nebo ten největší zdroj těch zakázek toho příjmu je právě díky studiu Zero Limits. No a když si vezmeme zakázky, tak za ten rok jsem vydělal zakázkama, to znamená focení, střihem, natáčením 476 tisíc. Teď si možná někdo z vás řekne, hele tyjo, zakázky, hodně, málo. Já jsem vlastně na začátku roku dělal video, ve kterém jsem říkal, že rok 2022 byl fail. A za mě tato částka jako mohla být asi lepší. Ale zároveň jsem říkal, že bych chtěl letos tu zakázkovou činnost, co se týče toho poměru těch příjmů, spíš jako dávat na nějakou jako menší část. Jo? A postupně pracovat na těch dalších zdrojích, o kterých se třeba teďka budeme bavit. Takže tohle to byly zakázky. Další, co tady mám, tak jsou workshopy, ať už individuální nebo skupinový, nebo i nějaký jako video. Workshopy. Takovýhle workshopy mi v roce 2022 vydělali 31 tisíc. Já jsem si říkal, že letos, nebo říkal, já jsem si řekl, že letos se workshopům chci věnovat víc, a to primárně těm individuálním. A to z toho důvodu, že ten individuální workshop je prostě pro toho člověka daleko přínosnější. Protože já se dokážu věnovat jeho potřebám, čistě tomu, co jeho zajímá. A jasný, my se třeba domluvíme nějaký workshop na, já nevím, třeba focení architektury, focení portrétů, to je jedno, ale ten člověk se mnou tráví nějaký čas a může mě prakticky jako vysosat informačně na cokoliv, co si myslí, že já mu můžu nějakým způsobem předat. Takže v loňském roce to byla teda částka 31 tisíc. Doufám a pevně věřím, že letos se tahle ta částka zvýší. No a posouváme se dál, jen takovou jako menší částku, a to jsou printy, tištěné fotky. Já jsem loni začal některé svoje fotky prodávat, vytištěný. Bylo to vlastně i díky tomu, že jsme na premiéře Kika Nguyena, který měl streetway pár, tak v rámci té premiéry byly nějaké fotky naše, moje vlastně Jirky Novosáda a ještě, teď mi zase, Ondrovič. Ale Andrej Ondrovič, tak jsme tam měli vytištěné fotky a tyhle ty fotky si lidi mohli koupit a potom jsem měl ještě nějaký další, ale nějak jsem tomu nepřikládal větší váhu a proto v roce 2022, co se týče printů, tak ta částka je jenom 3000 korun. I tohle je věc, na který letos chci zapracovat daleko víc. A i díky tomu, že jsem vlastně začal spolupracovat s Fotoškodou, tak jelikož tam je možnost tisknout fotky, tak chci tohleto vlastně využít. A zároveň vím, že i ty tištěné fotky v tu chvíli budou hnedka kvalitnější než doteď, jak jsem to vlastně dělal. Takže pokud chcete nějaké tištěné fotky, klidně se podívejte ke mně na Instagram. Pokud se vám nějaká fotka líbí, dejte mi vědět a můžeme se domluvit na tisku. Jednak co se týče velikosti materiálu a tak dále. Ale v roce 2022 to byla částka 3000
korun. A posouváme se dál na zdroj příjmu, kterým je spolupráce. Spolupráce v roce 2022, taková v tom pravém slova smyslu, tak pro mě je, nebo byla, ale vlastně i je, právě spolupráce s distribucí Penta, což je Tamron, 3LTčko, Yupio. Já jsem tady do té částky zahrnul jednak samozřejmě provize, který mám díky tomu, když vy si koupíte něco vlastně na tom Penta.cz, na tom e-shopu, nebo na Slovensku je to epenta.sk, a když vy si něco koupíte a použijete tam navíc ten můj slevový kód Kuba10, tak já potom z toho mám provizi. A to jsou veškerý ty linky, které vidíte vlastně v popisku videa, tak díky tomu, když vy si to koupíte, tak já z toho mám provizi, tím pádem mě podpoříte. Takže jsem tam dal tyhle ty částky, co se týče provizí, ale do té částky jsem zahrnul i podporu, kterou jsem od nich dostal jakoby produktovou. Jo, a to jsem přepočítal na peníze, protože ano, není to jako výdělek v pravém slova smyslu, ale to zboží nebo ty produkty, ta hodnota, tak prostě finanční je. A já ji používám, tu techniku, to vybavení, a kdybych tu spolupráci neměl, tak bych si ji musel zaplatit. Jo? Takže díky té spolupráci já to mám, proto jsem to vlastně do toho i zahrnul. A když teda vezmu takhle spolupráci, která v loňském roce byla navázaná primárně jenom na Pentu, tak ta částka je 229 543 korun. Teď si možná zase některý z vás odpověste, jestli vám to přijde OK, nebo vám to přijde jako málo. Já jsem nadmíru spokojený. A ten hlavní dík patří samozřejmě vám a Penta distribuci. Díky moc. No od tohohle se přesuneme na další věc, která určitým způsobem souvisí se spoluprací, nebo takhle, jsou to sponzorovaná videa. Já jsem v loňském roce měl prakticky asi jako dvě sponzorované videa a proto vlastně ani ta částka není nějaká jako horoucí, je to 20 000 korun. To se jedná o takovou jako spolupráci, která je spíš jako jednorázová. Firma mě osloví s tím, že má nějaký produkt, chce, abych vlastně ten produkt zahrnul do svého videa, buď aby to video vlastně bylo celý o tom produktu, nebo aby tam byl třeba jenom nějak zmíněný. Podle toho se potom samozřejmě odvíjí i ta částka. Takže v loňském roce, v roce 2022, to u mě za sponzorovaný videa bylo za 20 000 korun. No a poslední, co tady mám, takhle vlastně co se týče těch zdrojů, tak je to samozřejmě YouTube. Protože vy, když se koukáte na moje videa, ukazují se vám reklamy, ty reklamy nepřeskakujete, tak samozřejmě díky tomu já potom mám od YouTube, potažmo Google, peníze, protože se tam vlastně vyplácejí reklamy přes AdSense. A v roce 2022 jsem na YouTube vydělal 6412 korun. Tady vlastně, když byste chtěli třeba vidět, jak se to počítá, tak ten inzerent, jehož reklama se zobrazuje, tak si platí nějakou částku, ale pak zároveň je jiná částka, kterou já mám za každých 1000 zhlédnutí. A já jsem v roce 2022 měl nějakých 121 000 views. Tím pádem si dokážete cca spočítat, že za každých 1000 views já mám 50 korun. Ale tím, že jako nemám nějaký extra velký views, tak díky tomu vlastně ta částka není nějak extra velká. S čímž mi samozřejmě můžete pomoct vy, když budete koukat na moje videa, budete koukat na celý videa, budete komentovat, lajkovat a tak dále, budete mě samozřejmě odebírat, takže jestli mi tady s tou částkou, s tímhletím chcete pomoct, což má potom samozřejmě efekt na to, že i já víc natáčím, víc vydávám a tak dále, tím pádem mám pro vás nějaký obsah, tak stačí tohleto jednoduše dělat. Takže YouTube 6412. No a když to teda vezmu jako kompletní vlastně balíček všech příjmů, který já jsem v roce 2022 měl, tak je to částka 762 543 korun. No a tady, když to potom jako rozpočítáte na měsíční příjem, tak se dostáváme na nějakých cca 60 000, lehce přes 60 000, tak si zase zhodnete, jestli vám to přijde hodně, přijde vám to málo, přijde vám to akorát, to už je na vás. Já když to vezmu za sebe, tak jak jsem říkal na začátku roku, pro mě rok 2022 nebyl úplně tím nejúspěšnějším, spíš jsem to bral jako takový jako fail, jo, protože ano, ono se to zdá jako krásný, ale když si člověk potom vezme zase nějaký jako náklady, tak potom jako mě těch peněz úplně extra moc nezbývá, takže musím máknout. A klidně, jestli chcete, napište i vy do komentáře, ne asi konkrétní částky, to mě úplně nezajímá, ale spíš jak vám se dařilo finančně v roce 2022 a jestli víte, na čem máte třeba zapracovat, aby to v roce 2023 bylo lepší. Tohle je z dnešního videa všechno. Já děkuju, že jste dokoukali až sem. Jestli vás takovýhle typ videí baví, jestli vás bavilo tohle video, tak budu rád, že ho podpoříte lajkem. Zároveň, jestli vás baví i můj obsah, věci kolem focení, natáčení, ale i takovýhle věcí, jako je vydělávání peněz, tak si klikněte na odběr, zapněte si upozornění a díky tomu se uvidíme u dalšího videa. Čus! Yeah, mám výklopný displej, poprvé si natáčím, tak snad
do něj nebudu furt čumět. Protože mám novou Sony A74. To jste ještě nevěděli. Věděli, debile. Tak.